Čau, ty dalšího videa. Dneska si zahrajeme zase Brawl Stars. A si zahrajeme dneska takové divné video a zkusíme pušnout kóta na 100. Každého dát na 100. Budu asi víc dílu. Tak jdu začínat s kótem. Půjdu po poradě. Ho dát na 100, 100 pohárků a potom budeme dát 200, 300, 400, 500, 600, 700 a 900 a 1000. Ale tak to už bude těžší trochu. Dneska jsem jednoho zahrál si. Dobré. Malá mapa. To je. Ale nevadí. A Rosa. Dobré. Rosu jsem dal. Ty vlaky jsou strašně nebezpečné. To jede moc rychle. To jde vás trefí, tak neskončí to dobré? Max. Ahoj. Dobré, vyhrál jsem tu hru. Další hra. Třeba ještě 4 výhry. Nebo tak nějak. Nevím. Já jsem 59, tuším, jde 59. To bylo už proti Goldiakovi, už dobré, no. Jako 1000 už musíš vědět hrát. Máš 1000, už to musíš vědět odehrát něco. Divoga. Tak. To mi nevyšlo, lebo já jsem... Mám 68. A mám start drop 8. Dostal super. Budu mít už za chvílku 1100. Hodím si pár kamarádů. Dobré. Pokračovat. Furt Frank. Já nevím proč, ale Frank je vždycky proti mě. Já nechápu proč, ale je vždycky. A tak vždycky dám Dynamite. Jej. Dynamite už dal se dole. Musím být jim nejbližší, asi ho mám já. Jak jo? To jsem najednou pustil, tak. Dobré. Top 5 zase. What? OK. Já jsem mezi nimi odrazil ty vlaky. No však to vidět, tady při tomto tak vždycky vyjdu až sem. Až potom se vrátila. Tot. Jup. Vážně Frank. Vážně. To je na hovno, keď nevíš hrát s Frankem. Šelína. Já vím, kde jsi. Tam jsi. Já to zaberu první. Čau. Dobré. Free výhra. Do obědu. Dobré. Jedna. Tady máme 1100 a nového. Zabral Gasa.
jich mám docela dost. Kolik mám? Už mám jich tolik, až jich mám 19. Tak, a mám nového Mortisa! Ano, mám Mortisa! A ještě sebru B. No se tady kolik kredit. Aha, já jsem dostal 500. Aha. Já se strašně těším na to Mortisa. Já tu mám nového Gasa, 8 bita a Mortisa. Tak mám jí 20. Dobré. Na 1100 polárků, tak 20 brawlerů, to je pohodě. To je pohodě. Kdyby to bylo jak v Terisik. Každých 100 nebo koliko. Nevím, pamatám si. Vím, že 25 bylo Nita. Ček to bylo ještě od začátku. Že zadarmo Nita, ale potom byl ryba. A už tu se může vybírat, že koho chci. Tady se to bylo tak určitě, ne, mě to skoro tak bavilo, že než vybíraní. No a potom víš, proč co jdeš, proto se jí snažíš to vyhrát. No. Bonnie. No. A ty co? Tak. Yes! No, Rosa, tak. Nevím, co ty. Jak se máš, ale... Prohrála si? Tak to je někde tady javkuje asi. A další výhra. Tak mám už 89. Start drop. Mám 89, no. Blížím se. No tak. Dík Váčku, že jsi to poslal ke mně toho. Mě měla zajímačí hráva někdo jak z Brawl Stars. Taková otázka divná, ale mě to zajímá. Píšu mi zrovna všetci, no. No, že si budete písat. Pardon, nevím čo, ale mám problémy. Ale jsem rád, že čo můžeme. A už se těším na Maxku, já se nebudu tady ani Jean. No ale se beru Max. Jsou takový moji oblíbenci prostě. Já nemusím takový, že Tara. Občas, někdy, když jsem vtedy já, tak jsem si občas zahrál, lebo to bylo můj nejlepší, ale potom jsem už získal Leona, Spikea, tak už jsem měl vybrané, co bylo moje oblíbené, Leon. Pěkný skin má vždycky Max, nevím proč. Ale má vždycky jiný minstro. Nevadí. Plus 2. Už se dostávám pomalu hore, no. Co už? A to je stovky. Já jsem dneska ještě nehrál, tak... Dneska jsem zahrál si jednu hru, iba... Nejsem moc rozehrátý, ale... Zahrál jsem si jednu hru. Měl jsem sushi. A hned... B.
Dobré. Furt kempia. Prostě na to jdu a furt kempia, no. No, Nitíčko. Jak se máš? Já vím, že pěkně. Keď si v lobby. Dobré. No, do prdele. Dá. Od toho vlaku musíš být 3 metry, alebo keby jsem byl takto. Poznám ty kriky. Dobré, už mám čistou top 4. Tara. Dobré. Showtime. Touchdown. Dobré. Top 2. Došel jsem po arku, tuším. Tuším je pode mnou. Áno. Tak kulturný nášem, ale dobré. Ten vláček mě skoro zrazil. Nevadí. Cold stop a harku zvládnuté. Už to je 20, po 20. Nelen výhra. A já jsem nečekal, že tady myslím, že stojí no to je jedno. Dobré, další. Je to počkej, šelenou jsem si počkat, ano. El Primo is here. Bude to asi navíc dílu. To já jsem nevím. Ano, to je Nany. El Prima, já mám El Prima. To jsem dostal jak skoro z těch posledních. A když je rárkový, tak jsem ho dostal jak poslední. Že to měli proti mně, ale... No, tak já jsem v prdeli. Proti Frankovi vždycky vyhrám kvůli tomu, že jsem na něho z dálky. Jde po mně. Šmejde. Tak, vyhrál jsem ten souboj. Dobré, tak to mi trochu nevyšlo. Vážně? Vážně? Ano, já jsem to vyhrál, jo. Já jsem to vyhrál. Dobré. Epika. No. Ukaž se ještě. Supercharge. No to Creeper, že napište vždycky jméno Destro. Tak se dává, ano, Destro. Nebo tuším, že to do EU. Ale to nejde. To má někde jinde asi. Tak Destro. Pište do Creatoru Destro, němu to pomůže. A mě to ničím nepomůže, ale já rád pomáhám. Rád mu pomůžem. A tak. Dobré, El Primo zase. Dal jsem iba Colta, no, tak nevadí, no co se dá dělat. Těším se už na Mortisa.
Já si myslím, že bychom měli jít vždycky od toho nejslabšího. Nebo kdyby se měl proti tím nejsilnějším a potom proti tím slabým, tak mě to by skoro naštvalo, že prohrávám, potom vyhrávám a potom zase prohrávám. Skoro první vyhráváš, potom prohráváš. B. Dynamite. Pěkný skin. Dynamika. A mi se nestal. Ty budeš to robit? Tot. No a ani se nemusel skákat, tebe. No asi ty klikala si myslím, než by střílela po mně, no. To už. Já si myslím, že pro tento díl to bude stačit. A uvidíme se pro dalšího dílu. A čau!